bych se chtěl všechno naučit. Všechno? Všechno. Všechno najednou? A hned a teď? Ježiši. Co se ti líbilo na tu gatheringu? Bylo to fajn. Tak dobrý den, čauky mňauky, já vás vítám. Jsme na úkonce soustředění, bylo to velice náročné. No Martin, říkaj něco. Čauky. Ahoj, já jsem Lukáš. Mám tady pár kamarádů. A i tam vzadu, možná. A ty bedny tady, značky Improve Yourself, byly super, hodně, dobré. Doporučuju. Kvalitní. Ano. Koupil bys jsi? Určitě. Klidně i dvakrát celý set? Ano, dvakrát, třikrát. Tak jo. Tak se rozluč. Ahoj, já jsem se chtěla rozlučit s tebou. Teď tě zaostří. Neostří to. Ahoj. Papa. Papa, utíkej. Ale ty se na to sám. Pověz nám něco o tu gatheringu. Tak já o to nic nevím. Bylo to super, my friends. Co mám říct? Řekni, mám... Velký. Očekávání. Tak když už je konec. Však jo.